Vážené dámy, vážení pánové, milé kolegyně, milí kolegové, dovolte mi, abych vás přivítal v prostorách informačního střediska Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky při příležitosti uvedení biografického slovníku vedoucích funkcionářů Komunistické strany Československa. Jedná se o jeden ze stěžejních projektů, kterým se zabývali kolegové z Ústavu pro studium totalitních režimů v posledních 10 letech a do kterého se zapojilo několik desítek historiků, kteří se věnují dějinám Komunistické strany Československa. Historiků, kteří nepůsobí jen na půdě Ústavu pro studium totalitních režimů, ale i v dalších akademických, vědeckých a univerzitních institucích. Na tomto místě především bych za Ústav pro studium totalitních režimů chtěl v prvé řadě poděkovat všem autorům, kteří se právě do této pozoruhodné publikace, do její přípravy zapojili, protože jedná se opravdu o publikaci, která přináší více než 300 biografických medailonů lidí, kteří utvářeli komunistický režim před rokem 89. Můžeme možná si s tou nadsázkou, ale ani tolik ne říci, že se jedná o tváře diktatury Komunistické strany Československa, tváře moci, jejichž životní příběhy by nám měly právě pomoci přiblížit, o jaké lidi se jednalo, z jakého prostředí pocházeli, čím bylo jejich jednání motivováno, proč jednali, jak jednali a jaké životní dráhy za nimi byly. Společným jmenovatelem je právě podíl na formování Komunistické strany Československa, vůbec ovlivňování životů této společnosti před rokem 1989. Mé poděkování patří rovněž a především editorům Petru Panevovi a Matěji Bílému, kteří odvedli, myslím, posledních 5 letech obrovský kus práce při přípravě tohoto monumentálního díla. A samozřejmě poděkování patří autorům úvodních studií, které zasadili do celkového kontextu ony biografické příběhy. Těmi jsou docent Jiří Pernes a docent Jakub Rákosník. I jim všem patří naše poděkování a jsem rád, že jsou zde společně s námi přítomni tomuto uvedení. Rovněž vítám všechny další autory, kteří se podíleli na vzniku publikace a poděkování nikdy není dost. Rád bych poděkoval také zástupcům parlamentu České republiky, konkrétně vedoucímu archivu Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Petru Dvořáčkovi, protože díky spolupráci s tímto archivem se mohla utvořit, respektive řada medailonů obsažených v těchto dvou svazcích vůbec mohla vzniknout. A poděkování kolegu Dvořáčkovi patří i také z toho důvodu, že díky němu můžeme vlastně řadu akcí, nejenom tuto Ústavu pro studium totalitních režimů, pořádat v těchto prostorách. A abych nezapomněl, tato publikace vyšla v koedici s nakladatelstvím Akademia, takže poděkování patří rovněž kolegům z tohoto nakladatelství. Ti z vás, kteří po skončení této prezentace budete mít zájem si publikaci zakoupit, tak můžete v levé části z mého pohledu tohoto sálu, tamhle vzadu jsou kolegové z Akademie přítomní a rádi vás odbaví. A pokud jde o autorské výtisky, ti z vás, kteří se podíleli na vzniku publikace a chtěli byste si autorský výtisk vyzvednout, tak opět po skončení prezentace budete mít možnost pro změnu v pravé části tohoto prostoru. Tolik z mé strany na úvod a já předávám slovo svému kolegovi a náměstkovi Ondřeji Matějkovi, který vás bude provázet následujícím programem. Děkuji a hezký podvečer. Dobrý večer. Mým úkolem není nic jiného, než odmoderovat a společnou debatu nad tímto velikým dílem, které se Ústavu podařilo dokončit. Zabralo nám to 10 let, to je to pravděpodobně nejdelší práce v Ústavu pro studium totalitních režimů, kterou se podařilo takto dokončit a proto je to taková dost jedinečná chvíle.
všichni hosté už byli představeni. Na úvod prosím oba editory, aby poslední představili. Samozřejmě někteří z vás, zejména spoluautoři, znají tu věc až intimně. Někteří zase o něm nevědí tolik, tak proto bude potřeba dorovnat základní znalostní úrovně. Já bych poprosil Petra Haneba, který ze všech těch, kteří se na tom podíleli, strávil nejvíce životního času k tomuto většinou se jednalo o historiky totalitní režimu, ale jsou tam i jednotlivci z jiných institucí, například jsou strany soudobí, které jim z historického způsobu a první měli. Jsou tam i kolegové z různých univerzitních pracovišť a také kolegové z některých archivů. Jako první vedl tento projekt Lukáš Crček do roku 2010, Pardon, je asi špatně slyšet. V letech 2010 až 2012 projekt vedl Vítězslav Sommer, potom jsem se ho tedy ujal já a v roce 2015 se editorem stal tady kolega Vítí a dovedli jsme ho společně do konce. Od začátku se jednalo o velmi ambiciózní projekt, ale se štěstím se nám to podařilo dokončit. Co se týče podoby slovníku, tak slovník obsahuje 326 hesel nejvýznamnějších funkcionářů KSČ. Jedná se tedy o osoby, které zastávaly, byly členy těch nejvýznamnějších orgánů od vzniku KSČ v roce 1921 až do pádu komunistického režimu v roce 1989. Jsou tam jak generální tajemníci, první tajemníci KSČ, předsedové strany, tak jsou tam i členové předsednictva UVKSČ, politběra UVKSČ, sekretariátu UVKSČ a dalších orgánů. Bylo třeba přihlížet k tomu, že ty jednotlivé nejvyšší orgány se postupem času proměňovaly, ale vždycky jsme tam zahrnuli členy těch nejvyšších orgánů, které měly zhruba 20 až 25 členů do slovníku. Tolik tedy výběru funkcionářů, informace z jednotlivých hesel si čtenář může porovnat s úvodní studií, která nastínuje širší kontext, širší historický kontext. A co se tedy týče podoby těch hesel, tak obsahují běžně uváděné údaje, jako například datum místo umrtí, datum místo narození. Na začátku vždycky naleznete shrnutí těch nejvýznamnějších funkcí, které daný funkcionář zastával. Potom následuje hlavní text hesla, kde jsou popsány kariéry funkcionářů od jejich narození až po úmrtí. Pokud nám to prameny dovolili, tak jsme tam uváděli jak rodinné zázemí, tak vzdělání. Samozřejmě nejvíce jsme se věnovali kariéře funkcionářů ve straně, ale řada z nich stranu opustila, takže jsme se věnovali i jejich kariéře v jiných stranách, jejich působení například v odborech, v mládežnických organizacích a tak dále. Pokud to bylo možné, tak jsme tam nastínovali názory, které funkcionář zastával nejvýznamnějších funkcionářů, se objevovalo i stručné zhodnocení. Hesla, tím se asi slovník liší od mnohých jiných slovníků, obsahují podrobně, poměrně podrobné soupisy literatury a pramenů, které se k danému funkcionáři vztahují. A slovník tady slouží
mimo jiné historikům, kteří se funkcionáři budou podrobněji věnovat a informují ho o všech možných hlavních pramenech, které se k němu stavují. Jinak bych zmínil, že tím je tedy sodík trošku výjimečný, zároveň asi výjimečný i tím, že poměrně velké množství funkcionářů, poměrně velké množství hesel je postaveno na studiu primárních pramenů a můžeme asi říct, že většina hesel přináší nové informace. Ale samozřejmě kromě pramenů jsou mnohdy postaveny i na studiu odborné literatury a další zdroje. Možná bych tady předala svou opravdu. Tak, já v první řadě bych poděkoval Janelovi, a on nechal kus života a je tady mnoho autorů a především autoři si zajisté vzpomenou na naše a autory kritické připomínky a určité, jak bych, impulzy k zlepšování těch hesel nebylo málo. Už si vědom, že mnohdy to mohlo být, řekněme, až otravné, ale věřím, že v to chvíli, kdy je slovník vydán, tak oceníte tu chvíli, kterou tomu Petr Hanev věnoval a ostatně vy sami také, protože vzniklo dílo, které si myslím, bude kromě toho, že možný laické veřejnosti jednoduchou a předvědělnou formou seznámit se životními osudy předních představitelů československého komunismu, tak možný vám, historikům, jednoduše nahlédnout na to, jakým způsobem se konkrétní představitelé KSČ zapojili do jednotlivých událostí, klíčových procesů, jak v meziválečném období, tak během druhé světové války, tak v roce 1945. Dále bych vyzdvihl, že krom těch nejznámějších funkcionářů slovník přináší informace o spoustě, řekl bych, málo známých nebo zapomenutých politicích. V tom je podle mě jeho velký přínos. Často jsme znali pouze jména některých funkcionářů a opravdu základní údaje o jejich politické kariéře, o jejich životních drahách jsme nevěděli prakticky nic. Myslím si, že tohleto je velká devíza toho díla, tím, že byl zvolen administrativní klíč a v publikaci se nacházejí všichni funkcionáři, nejen ti, kteří byli skutečně, jak se říká, těmi hybateli, ale i ti další, kteří danou funkci zastávali, byť epizodně. A teď bych asi předal slovo autorům studie, aby nastavili jejich pohled. A teď je možná ještě předmět, k jakým skupinám funkcionářů bylo nejtěžší ta hesla zpracovat? Jestli to je to starší období, nebo třeba některé z těch novějších, to bylo to nejtěžší? Já bych identifikoval tři skupiny funkcionářů. Jednak meziválečným, kteří působili epizodně v odchodných orgánech. Další skupinou jsou lidé, kteří byli zvoleni do vysočanského předsednictva a v nejvyšší politice se pohybovali také
zásadě díky sledu událostí, sledu mimořádných událostí. A následně jsou to osoby, které byly členy výboru pro stranickou práci v českých zemích na konci 80. let. A s ohledem na to, že toto grémium fungovalo velmi krátkou dobu a jeho účel byl, řekněme, nepříliš jasně definován, tak materiálu těmto osobám bylo také možno často mravenčí práci, bylo nutné dohledávat jejich předchozí působení na nižších organizačních patrech té stranické struktury. To znamená, bylo nutné pracovat s prameny z regionálních. Pojďme tedy k dvěma dalším hostům, kteří jsou jedni z autorů té původní studie. Můžu říct, že ten slovník, krom toho, že představuje tedy 326 vedoucích funkcionářů KSČ, tak přináší dosud nejucelenější přehled dějin komunistické strany. To jistě bude v dohledné době překonáno jinými pracemi, ale až dosud je to teď ta nejvýraznější práce na toto téma. A já bych chtěl se zeptat právě předat slovo s kolegům Hernesovi a Rakosníkovu trochu obecnější otázku, co se vlastně čtenář, laický nebo odborný, ale zaměřme se do toho laického, dozví o oporách diktatury KSČ z tohoto slovníku. O jaké lidi se tedy ta diktatura vlastně opírala? Jestli dovolit, já se k tomu postavím, protože ze školy jsem zvyklý, že se měli mluví, než když stojím, než když sedím. Na začátek mě dovolte, abych připomenul, že ten úvod jsme nepsali s kolegou Rákosníkem jen my dva, ale že tím předním autorem byl taky skvělý kamarád a výborný historik Honza Gebhardt, který se toho bohužel nedržil už uvedení tady té krásné knížky, jistě by mu to udělalo radost. Já jsem dostal docela nevděčný úkol napsat v podstatě to měl být přehled dějin KSČ po roce 1945 až do konce její existence. A tak také kolega Rákosník i Honza Gebhardt pojali tady tohleto dílo a mně se to nelíbilo, mě to prostě tohleto zadání neuspokojovalo, protože jsem si říkal, že čtenář by se měl z té knižky taky něco dozvědět, jaké byly ty orgány, v kterých ti funkcionáři pracovali, o kterých je v té části heslářovité řeč, že by mělo být taky ukázáno nebo někde zmíněno, že kromě těch funkcionářů volených, kteří vzešli z těch základních stranických organizací, z jejich výročních schůzí a konferencí a tak dále, tady existovala ještě poměrně velká skupina funkcionářů placených, vlastně členů aparátu, a zmínit nebo zdůraznit, že jejich vliv na formování toho reálného socialismu byl častokrát mnohem větší a silnější, než byl vliv těch volených funkcionářů. Tak jsem se to snažil tak napsat a ta má část se trochu odlišuje od těch dvou předchozích a já jsem velice vděčen editorům, že to byli ochotní respektovat a že to tak otiskli. No já jsem se snažil ukázat, že ta komunistická strana Československa nebyla po celou dobu své existence a vývoje stejná. Víme, že za první republiky to byla vyloženě strana protistátní a protisystémová a nepřestává mě naplňovat údivem, že vzor tomu patřila k nejsilnějším nebo nejvíce voleným politickým stranám v Československu. Když si vezmete přehled těch výsledků parlamentních stran z první republiky, tak vidíte, že se umístila vždycky jako třetí, jenom jednou jako čtvrtá nejúspěšnější československá parlamentní strana. To po 45. roce bylo jinak. Že? Ta se vrátila jako strana státotvorná, která tvrdila, že je tady od toho, aby budovala nové Československo a zdůrazňovala neustále, že k tomu socialismu se dobere svou vlastní specifickou československou cestou a taky furt opakovali dokola, že v Československu se
že v Československu se kolchozy zakládat nebudou. No a když člověk sleduje vývoj té strany se vším všudy, a tady je nezbytné přihlédnout taky k dokumentům ze bývalých sovětských nebo ruských archivů, tak postupem doby mě jich začínalo být docela líto, protože nejpozději v létě na podzim roku 1948 to, co dělali, se tak zásadně nebo tak výrazně odlišovalo od toho, co tvrdili ještě dva roky předtím, že to museli dělat jenom s velkým sebezapřením. Mně se třeba hrozně líbilo, když jsem v Moskvě našel dopis, který napsali sovětští poradci Lichačev a Jegorov, napsali svému veliteli, generálu Abakumovovi, v listopadu 1949, že jsou už 5 měsíců v Československu, aby pomohli československým soudruhům najít československého Rajka, a pořád se jim to nedaří, protože narážejí na odpor soudruha Gottwalda. A že s ním mluvili a snažili se mu to vysvětlit, a on jim řekl, že soudruzi se mýlíte, protože já nemohu vyloučit, že na tu nejnižší a střední stranickou úroveň se nějaký třídní nepřítel vetřel. Ale za soudruhy v nejvyšším stranickém vedení dám ruku do ohně, my se všichni známe desítky let a to je vyloučeno. Tohle to si stěžovali na něho v listopadu 1949, v únoru 1950 proběhlo rozsáhlé zatýkání komunistických funkcionářů. Gottwald už k tomu neříkal vůbec nic. Tak to je jedna taková ukázka toho, jak ta strana procházela změnami a vývojem. Docela vzrušující bylo taky období přelomu 50. a potom 60. let, kdy se ta strana skutečně vnitřně měnila, kdy odcházela ta stará stalinistická garda, která byla spojena s těmi, která absolvovala do značné míry vzdělání v těch mezinárodních leninských školách a vraceli se jako přesvědčení stalinisté, a to v nich zůstalo tak nepochybně po celou dobu jejich politické kariéry, a na jejich místo nastupovali lidé, kteří už dospívali nebo vyrůstali v té takzvané socialistické společnosti, stotožnili se s ní a dokázali s ní spojit i svoji budoucnost. Je zajímavé z těch stranických přehledů, které jsou k dispozici, interních samozřejmě, tak je zajímavé, jak se měnila skladba komunistické strany Československa. Že ubývalo dělníků a naopak přibývalo lidí vzdělaných. Že procento takzvané technicko-ekonomické inteligence v roce 1965 dosahovalo až 30%. A tito lidé samozřejmě, jak říkám, si dokázali svoji budoucnost spojit se socialistickým Československem, vstupovali do komunistické strany Československa, angažovali se v národních výborech, v odborech a tak dál. A nepochybně, podle mého názoru, to byla právě tato skupina lidí, která v souvislosti s řadou objektivních okolností přišla s tou myšlenkou reformy československého socialismu a s tím, co se pak budovalo jako socialismus s lidskou tváří a nebo ten demokratický socialismus. No a pak mě teda taky na tom fascinuje to, jak po roce 1969 nebo 71, když proběhly ty prověrky, ty stranické pohovory, výměna stranických průkazů, ze strany vyhodili 400 tisíc členů nebo co, jak velmi rychle se jim podařilo tu ztrátu zacelit, jak tam vstoupili noví, mladí, nadšení lidé, ochotní a schopní k čemukoliv, čehokoliv, na kteří teda zahájili ten vítězný pochod komunistické strany k naprosté bezvýznamnosti a pádu, což se jim teda taky koncem 80. let podařilo. Jak už říkali kolegové, bylo zajímavé sledovat i tu jejich reakci na ty myšlenky perestrojky, které přicházely ze Sovětského svazu, které se tak nebezpečně blížily myšlenkám československého roku 68, což pro ně bylo bytostně nepřijatelné, protože jejich existence stála právě na tom popírání roku 1968. Vůbec jim tu situaci nezávidím, které jsou. Ten slovník má pro mě tu obrovskou výhodu, význam v tom, co tady zdůraznil kolega Bílý, že vlastně rozrušuje nebo ničí tu anonymitu komunistického režimu. Všichni známe ty největší, ty nejvýznamnější funkcionáře,
od prezidenta, generálního tajemníka po předsedu vlády a nějaké ministry. Pak ještě možná víme něco o nějakých místních papalážích v oblastech, kde žijeme, a ti ostatní pro nás zůstávali velkou neznámou. To tak ten slovník napravuje. Já jsem měl ten nevděčný úkol, že jsem psal taková hesla, jako třeba byl Klement Gottwald. Vůbec to už se těším, co se dočtu na svou adresu, co si vyslechnu. Ale uvědomil jsem si při tom, jak nám chybí monografie a velké knížky o takovýchto osobnostech. Díky kolegovi Macháčkovi už jednu takovouhle máme, ale třeba právě o tom Gottwaldovi, o Zápotockém a dalších funkcionářích prostě už takového není. Já jsem měl, a už nebudu dlouho zdržovat, ale jenom bych chtěl říct to, že jsem měl to velké štěstí, že v době před uvalením sankcí proti Rusku jsem mohl zhruba 10 let po sobě jezdit každý rok v rámci meziakademické výměny do Moskvy a tam jsem studoval v ruských archivech. Bylo to kouzelné, protože tam neexistují v archivech většinou ani inventáře, ani průvodce archivem, a když jsem přišel do archivu Ministerstva zahraničních věcí Ruské federace a on se mě zeptal, co byste chtěl, tak já jsem říkal, no já bych chtěl něco československo-sovětským vztahům v 50. letech. A on mě řekl, dobře, tak já vám něco přinesu. A vždycky něco přinesl, co uznal za hodné teda, ale i to, co přinesl a co uznal za hodné, bylo pro mě úplně něco nečekaného. Tam prostě jsem se dozvěděl věci, které třeba pojednávaly o stejných událostech, ke kterým byly prameny v Národním archivu nebo v ABS, ale prostě tam byla úplně nová hlediska, úplně nové pohledy a tak. No takže jsem přišel taky do archivu, bývalého archivu Kominterny, kde jsou uloženy materiály k životopisu Klementa Gottwalda. A tak, protože si už dlouhodobě uvědomuju, že je potřeba napsat životopis Klementa Gottwalda, a pořád si říkám, že si mám úplně rád dost času a nezblbnu, takže bych to rád napsal. Tak jsem začal v té Moskvě studovat věci k tomu Klementu Gottwaldovi, které jsou docela jako běžně přístupné, a tak až do momentu, který jsem pokládal za klíčový do své historické odborné kariéry, protože jsem tam přišel na tom, že tam mají ličné dílo Gottwald Klement a ličné dílo Gottwald Marta, čili osobní spis Klementa Gottwalda a osobní spis Marty Gottwaldové. Tak tam jsem si říkal, tam si třeba dočtu, kdy ten Gottwald a jak onemocněl syfilidou a jestli je pravda, jsou pravdivé ty nepěkné věci, které se vykládají o jeho manželce a tak. A všechno klapalo až do okamžiku, kdy mě poslali si na pátou instituci, a když jsem tam přišel, tak tam byla taková bývalá soudružka, která mi říkala, musím vás zklamat, ale my vám ten osobní spis nepůjčíme, a to ze dvou důvodů. Za prvního půjčujeme jenom nejbližším příbuzným, a za druhé, u nás v Ruské federaci platí předpis, že osobní spisy se půjčují až 75 let po smrti dotyčné osoby, což v případě soudruha Gottwalda bude v roce 2028, a to, jak se tak na vás dívám, vás už zajímat nebude. Tak jsem jim poděkoval za ochotu. Ale odjížděl jsem s pocitem obrovské ztráty, ne kvůli sobě, jako no, i když samozřejmě bych to pokládal za zlatý hřeb ve své kariéře na předvýhodopis Klementa Gottwalda s využitím jeho osobního spisu, ne, tam můžou být úžasné věci. Ale že je to ztráta pro nás, pro všechny, vlastně pro Českou. Možná, že někdo, kdo tam přijde, bude projevit větší diplomatické a společenské schopnosti než já. Možná jsem na tu ruskou dávu nezapůsobil úplně nejvíc. Tak když to někdo dokáže líbí ukouzlit, tak třeba k tomu získá přístup, protože jak mezi námi jsou takový, kterým se podařilo dostat k osobním spisům významných komunistických československých politiků, aniž uplynulo potřebných 75 let od jejich smrti. No, ale pokládal jsem to za velkou ztrátu pro československou historiografii i pro československou vědu, že se v dohledné době nedozvíme tyhle věci. No, to jsem trošku odpočil, já jsem chtěl jenom říct, že tady na tento slovník by měla navázat teď řada biografických knih, které se budou věnovat těm nejvýznamnějším československým komunistům. Děkuji.
tebe, co podle tebe se může česká veřejnost dozvědět z těch páří, z těch osudů nejvýznamnějších funkcionářů KSČ o době komunistické diktatury a době, která jí, dejme tomu, připravovala, aby se ta strana formovala před válkou. Je tam něco, co je třeba nějaký poselství, který tomu přesahuje tu dobu? Nepochybně ano, protože jinak bychom to nedělali, nikdo by se do toho nezapojil, takže samozřejmě tohleto poselství v tom je a já se ho pokusím v průběhu toho mého expoze sdělit. Já bych původně potřeboval trumfnout ještě pana docenta Pernese, protože já, jak jsem z univerzity, jak jsem zvyklý nejen stát při tom povídání, ale já bych potřeboval ještě chodit, takže my tady to nepřirozené vrtění, které budu způsobovat během své mluvy. Já jsem teď naplněný velmi bezprostředními silnými dojmy, protože vidím teďka asi jako většina z vás tu knížku poprvé na vlastní oči v papírové vytištěné podobě, že dosud jsem měl možnost pracovat jenom s tou elektronickou podobou, takže teprve teď vidím, jak díky tady, to je skvělé, že se podařilo domluvit akademii, že se s tou podařilo teda vytvořit takovouhle monumentální a myslím si, že i na trhu velmi dobře přijatelnou knížku, byť myslím, že se shodneme asi všichni na tom, že vlastně primární funkcí takovýchto publikací není to, aby se staly bestsellerem trhu a aby nás někdo plácal po ramenou, že jsme konečně demystifikovali komunistický režim a podobně. Proč je podle mého názoru tady nikoli ten komerční úspěch, ale funkce té knihy spočívá v něčem jiném. První, to je celkem banální, nicméně obzvláště pro běžného čtenáře si myslím, že to rozhodně není neužitečné, alespoň já si dobře pamatuju, když jsem začínal pronikat do studia komunistického hnutí, byť já jsem vždy více dělal to meziválečné období, tak pro to období po roce 45 a zvláště 48 prostě ve mně fungoval takový ten zažitý stereotyp, že tady funkcionáři a aparátníci, že jsou to tady jako lidé mezi 50 a 60 mužského pohlaví, kteří jezdí ve Volze nebo v Tatře a vlastně mají naprosto nečitelné tváře. Myslím si, že tento archetyp nebo stereotyp je velmi silně zažitý, což můžeme vidět i v leckteré kinematografické produkci, jak jsou ti aparátníci znázorňováni, čili tohle to je první, myslím, výborná věc na tom slovníku, že vlastně spousta z nich získává konečně individuální tvář a vidíme tam vlastně ty jedinečné osudy, což určitě není na škodu. Druhá věc, která mě napadla v souvislosti s tím slovníkem, ta je více vědecká. Ostatně už i kolegové z Ústru se tímto směrem vydali a nejenom oni, i na fakultě u nás vznikají disertační práce na proměny řídícího aparátu, ať už na té ústřední úrovni nebo na krajských a okresních úrovních a právě kolega Bílý s kolegou Šoufem a dalšími začali právě i z těch dat, které byly shromažďovány k tomu slovníku dělat monografii o proměnách tedy těch řídících kádrů a k tomu, aby vůbec tohleto bylo možné, ne vždycky laik, ten si to vůbec neuvědomuje, my historikové si to uvědomujeme částečně, že vlastně, aby vůbec bylo možné tedy dělat takové široké kolektivní biografie nějakých skupin osob, jako jsou právě tedy ti aparátníci na určité úrovně, tak to vyžaduje nesmírnou mravenčí práci, která přesahuje možnosti jednotlivce. Je to možné dělat jedině v kolektivu, anebo se opřít právě o nějakou předchozí biografickou slovníkovou literaturu, jako je právě tenhle ten slovník. Čili já doufám, že neuvidím budoucnost příliš růžovou, ale myslím si, že právě tahle ta kniha by mohla odstartovat či minimálně podpořit právě tenhle ten typ studií o komunistickém režimu, na které my tu nejsme úplně zvyklí. Jo, na ty kolektivní biografie různých segmentů tedy té socialistické společnosti. A prostě, jak říkám, bez těchto těch slovníků to nejde. A třetí věc, když jsem přemítal o tomhletom slovníku, vzpomněl jsem si na své rané roky, když jsem začínal studovat historii, že jsem se učil na středověk a sáhl jsem po
brožuře pana profesora Fialy ze 70. let, jeho analýza Kristiánovy legendy, a to dnes už čte jen několik jednotlivců, kteří se zabývají raným středověkem, a i moji spolužáci podle toho se mnou jednali, řekl, prosím tě, proč to čteš, jako ty si máš přečíst Žemličkovi Čechy v době knížecí a Třeštíkovi Počátky Přemyslovců, prostě takovéhle velké syntézy, abys tu zkoušku udělal. A já jsem jim neměl moc odpovědět, že já jsem vlastně v tu chvíli pořádně ani nevěděl, proč to čtu, jenom že jsem věděl, že máme něco umět o Kristiánově legendě, tak jsem to vzal z gruntu. A při téhleté vzpomínce jsem začal více přemýšlet o tom, jakým způsobem vlastně my historici jako obec fungujeme, že my jsme mezi sebou rozhádaní a mnohdy jeden druhého nechceme citovat a podobně. Nicméně, ona ta naše věda je velmi výrazně prostě kolektivní práce. Já někdy, když nevím kudy kam, používám takové přihlouklé paroly, je lepší dávat než brát, a nebo taky říkávám, že plody naší práce patří všem, a ono v případě té historiografie to do značné míry platí. Ono totiž, než profesor Žemlička mohl napsat obrovskou syntézu Čech v době knížecí, no tak zatím je práce ne desítek, ale stovek historiků, kteří dělali prostě drobné archivní studie k naprosto parciálním tématům, které četl jen ten Žemlička a ještě tři jeho kamarádi, protože pro ostatní lidi to vůbec nebylo zajímavé. Ale podobně vlastně některá ta biografická hesla, to byla mravenčí práce, titěrná, dělat v archivu. Jo, prostě za těmi velkými monografiemi, za který jsou pak někteří historikové, kteří dokáží mít to pero a napsat skvělou syntézu nějakého období. Za nimi prostě vždycky stojí drobná práce těch stovek dalších historiků, kteří buď se necítili na velkou monografii, anebo jim vysloveně vyhovovala tato detektivní, protože mnohdy je to skutečně detektivní pátrání v těch archivech. Čili i v tomhletom si myslím, že ten slovník je skvělý, že vytváří skvělý základ nebo background pro, řekněme, ty vyšší stupně. Já jsem se nikdy úplně nevzdal té staré golovské myšlenky, byť v úvodu do historie se tomu posmíváme, že ta věda je katedrála a že nejdřív se dělají ty edice, pak se postaví ty zdi v podobě pramenných studií a dílčí monografií a nakonec se postaví ta úžasná klemba historické syntézy. Tak ono samozřejmě takhle jednoduše to nefunguje, ty klemby se neustále přestavují, v každé generaci se postaví ta klemba jinak, jak to vyhovuje daným potřebám. Nicméně přece jenom to podobenství s tou katedrálou je, si myslím, v mnoha směrech trefné. A právě knihy, jako je tenhle ten biografický slovník, oni nejsou tou syntetickou klembou, ale je to právě jeden z fundamentů těch pevných zdí, na kterých by ta klemba měla stát. A z toho, co jsem viděl, krom svých vlastních hesel, mně se zdá, že v tomhle směru, teda skutečně musím ocenit kolegy Aneva Bílého, že v tom, já to nemyslím jako proskule, ono mě od toho Aneva chodili ty maily a pane docente, ono už je to fakt potřeba, vy jste to furt neudělal, a když si představím, že teda těch mailů musel denně odeslat 48, když bylo 48 autorů a za týden je opakovat, tak ono je zatím opravdu spousta nepříjemné práce, za kterou teda sklízíte jistě i ne můj obdiv. A poslední takovou doušku, co mě tak napadla při projevu pana docenta Bernese. Já doufám, že jsem se v tom úvodu vynastažil tu vaši počáteční otázku, jak je to možné, že ta antisystémová strana byla schopná získávat 15%, tak právě na to jsem se hodně v tom úvodu zaměřil a snad jsem to tam aspoň jakž takž uspokojivě vysvětlil, aniž bych sklouzl k tomu, že prostě Šmeral byl úžasný nebo Gottwald byl úžasný. Tak snad se nám to společně podařilo. Případné otázky z publika nebo vstupy do debaty, zkytují řada spoluautorů, každý může zazdílet svou zkušenost z vytváření a spoluvytváření této publikace. Takže to otevírám prostor pro vás všechny, kteří tady jste. Pokud se někdo nepřihlásí, tak já jednu otázku mám ještě tady na ty autory, protože
Na to se nás ptají novináři, jestli lze vlastně z té skupiny 326 lidí, je to taky počátek té syntézy, ale ta ještě bude se přijít, ale pracovní věc, jestli lze určit nějaké typologie lidí, které se může opřít diktatura, chce být diktatura, nebo které se opírá strana, která aspiruje na nějaký typ vlády, že se třeba stane státu stranu a podobně. Jestli lze najít nějaké typy lidí, o které se přitom opírá, respektive pak my můžeme z toho dnes předesně říct, co nás může třeba jednou čekat. Bude lidi jiná strana, tady nechci takové aspirovat na co si dávat pozor a tak dále, ale tomu nechci teď jako zpět. Jestli analyticky za to lze nějaké typy funkcionářů, o které se v určitých obdobích třeba různé, ta strana opírá. Jestli můžu, určitě ostatně jako historie by neměla být jenom soustavným popisováním jednotlivého, ale byť si to řada historiků myslí, ale přece jenom bychom měli být schopni právě jako dospět po nějakém čase takovéhle drobné mravenčí práce i k nějakým zobecněním a právě jako obecnějším kategoriím. A nepochybně v tomhletom tady ty skupiny existují a hlavně historicky se proměňují, že vlastně ta strana v určitém období potřebuje úplně jiné typy lidí a navíc tím se otevírají dveře pro jejich vzestup, čili v tomhletom je obrovský rozdíl mezi komunistickou stranou ve 20. letech a v 60. letech. Protože v těch 20. letech to je prostě strana revoluční, která potřebuje mít lidi, kteří zorganizují pouliční nepokoje a nevymknou se jim z ruky. Zatímco takovýhle člověk, který může v tom aparátu 20. let prostě být nesmírně úspěšný, tak v těch 60. letech už je to celkem nepotřebná persona. Když jsem pročítal ten počátek monografie kolegy Bílého a Šloufa, tak tam je to naprosto evidentní po té druhé světové válce, jak se ty kádry proměňují, že prostě nejprve jsou tam lidé s vysokou legitimitou z odboje, ale ty postupně začnou být právě nahrazováni jiným typem politiků čili, a úředníků. Čili já se osobně domnívám, že teda částečně na tvou otázku odpovím ano, ty obecné skupiny existují, ale na druhou stranu teda jsem trošku skeptický, že bychom jen tak jednoduše z toho, že poznáme vývoj aparátu KSČ mohli dovozovat, že od teďka budeme rozumět každé diktatuře 21. století, které nás patrně taky potkají. Takže takhle ta historie a poučení z ní úplně snadno nefunguje. Já bych vyzvihl právě tu různorodost mezi těmi určitými stranickými garniturami v jednotlivých obdobích. Samozřejmě jdou identifikovat nějaké styčné fixy v kariérách těch jednotlivých funkcionářů. Na druhou stranu, a opět to si myslím, že velký příklad se ukazuje, že ty siločáry historie jsou mnohdy nebezpečné. Nelze generalizovat. To v každém případě. Ale někdy je to potřeba. Aspoň částečně nebo dočasně. Dobře. Tak, Jakube? Já jsem tedy nepatřil přímo k hlavním organizátorům toho projektu, ani jsem nebyl u jeho počátku, ale z vyprávění starců, kteří byli, vím, že celkem významný vklad do toho projektu také provedl pan doktor Štverák, tak možná, že by bylo hodné jeho jméno dnes také tady jmenovat. Z Národního archivu, který údajně přispěl těmi hlavními podklady ještě v době, kdy ten projekt vznikal vlastně k jeho utvoření. Jestli si můžu zavtipkovat, Jakube, já jsem chvílemi doktora Štveráka považoval za mytickou osobu, protože jsem ho nikdy neviděl živého, ale na druhou stranu jeho schematismus, teda obzvlášť, když jsme připravovali, teda ten úvod jsem téměř nepustil z ruky, čili já vlastně sám nevím, jak moc přispěl k tomu biografickému slovníku, ale nepochybuji o tom, že ta jeho erudice přesahuje ve vztahu k aparátu KSČ většinu z nás, že ten jeho schematismus, který vydal někdy tak kolem roku 2010,
jsem pamatuju-li se dobře, to je do dneška naprosto úžasná. Přitom taková práce, prostě tabulky funkcionářů a jak se měnily jejich pozice, já si osobně nedokážu představit, že by vůbec jsme mohli bez takového předchozího schematismu tohle dělat. Takže Jakube, oceňujeme. Já bych možná k tomuhle dodal, že role pana doktora Štvejáka byla opravdu klíčová. On byl velice nápomocen našim badatelům, velice ochotně vyhledával materiály, které ani nejsou inventarizované, a byť, jak docent Rákosník přednal, občas působí jako duch, z archivu, po dlouhých týdnech mlčení přišla zpráva, máte připravené materiály, člověk přišel do badatelny, měl tam velký stor, vlastně kompletní rešerši danému funkcionáři, no ty opravdu cenné materiály, takže panu doktoru Štvejákovi patří ohromný dík a má velký podíl na úspěšné finalizaci. Já pro začátek doplním, jestli pana doktora Štveráka jako mytickou osobu chcete potkat. Chodíte velice často do antikvariátu ve Spálené ulici nebo do podzemního antikvariátu, nebo určitě potkáte. Dobrá, jenže já ho nepoznám, když nevím. Dobrá, když tam budu, tak já vám potkám. Ale co jsem chtěl říct, já jako člověk odmítnu strachy. Mám takové tušení, nebo ještě jsem to neměl v ruce, jestli jste nezůstali až příliš pragocentričtí. Zná ta strana se taky vyvíjela jinak. Já bych zdůraznil Ostravské centrum. V řadě etap vývoje strany se hrávalo dosti rozhodující roli. Jako konzervativní, bych až natvrdlé, marxistické, které ovlivňovalo pražské dění v centru. Takže jestli jste taky přihlíželi k osobnostem, které se týkají třeba právě zmiňované Ostravy a jeho krajského výboru, nebo nastavit otázku, jestli se nepočítá s tím, že by toto se mohlo dále rozvinout a vypracovávat ty krajské centra. Říkám, že by to měl dělat Ústr, ale od toho tady máme řadu univerzit, který píšou řadu skutečných prací a včetně těch magisterských a bakalářských, a mohli by zpracovávat řady velice zajímavých místních potentátů. Když už bych měl vzpomínat, tak jak si naši Opavu, to by byly monografie naprosto jedinečné. Nebo taky jsou ty manuály, který dával výraznou roli, když si jen sebrali vtipy, které mu nežili řekli. Myslím, že by to stálo za to, takže bylo jenom taková, řekl bych, přátelská motivace, jak by to možná bylo jít dál a jak by se to mohlo ještě rozvinout. No, a tím byste trůfili doktora Štveráka, protože ten je taky někdy příliš pragocentrismus. Já myslím, že námitku z pragocentrismu si nemůžeme nechat vidět. Já myslím, že určitě pragocentriční nejsme, členy těch nejvyšších orgánů, lidé z periferie, asi nic vidíme. To teda opravdu že tam je například mnoho slovářů, podívali se na tom kolegové ze Slovenska, je tam absolutna periferie. Je tam mnoho funkcionářů, kteří zastávali místa vedoucích tajemníků KVKSČ a zároveň byli členy předsednictva KVKSČ, vzhledem k tomu, že jsme zpracovávali celé životní osudy, nejenom působení funkcionáře v té nejvyšší funkci, tak musím zdůraznit, že je tam i mnohé z regionálů KSČ. I co se týče teda toho návrhu zpracovat něco podobného, když soutěží KSČ, tak je to představitel vedení ústavu
bych to velmi vážně zvažoval, protože tato věc, jistě se dá v tom pokračovat, ale myslím si, že možná spíš cestou třeba dílčí studií, než takhle centrálního díla, protože ty nároky na, nějakou jedno dílo tohoto typu je ve dvou svazcích, tak vlastně jsou tak jakoby pracné potom a od nás se pak samozřejmě očekává, aby bylo jaksi dokonalé z hlediska všech těch náležitostí, která ho podnává. Takže je otázka, jestli je rozumné, aby se něco takového dělalo centrálně, prostě jako obsah všechny funkcionáře KSČ. Je otázka, že co by to přineslo, je možná zpěšce si tam udělat nějaké dílčí regionální studie, protože je zmíněná monografie kolem vždycky. Bílého Šloufa a Mariana Loživo, který nebyl zvyšen, tak vlastně ukazuje, taky tam jsou několik okresů v nějakém delším času tam mluví a to je možná taky cesta, jak se tím regionem víc porozumět. No tam si musíme zvědomit, že u těch méně významných členů centrálních grémií se již tak těžko dohledávaly informace. A ta situace u méně významných členů regionálních grémií by byla ještě mnohem horší, ta pramená situace. To je jenom technická poznámka, že takový úkol by byl jako náročnější nejen co do množství, ale i co do vlastně té archivní práce. Na to, že jako měli systém, biografický slovník vedoucích krajských tajemníků, KSČ, tak se obávám, že bychom neskončili dvou svazků, ale možná bychom vzali potaz všichni KSČ a skutečně třeba 45, dokonce 80. Ukazoval na ty regionální pracovní lidé, nevím, že se ohledají, co by měli dělat, tak je to celé motivovat, aby to možná mohli udělat, aby to udělali oni. Jinak bych trošku oponoval, naše okresní archivy jsou někdy bezedné, jo? Tam o těch jaksi místních strejcích se najde tolik věcí a pak je tady orální historie, takže to se dá všechno možné zjistit. Jenom od... Chytit to, dokud je čas. Přesně tak. Dokud je tam možnost, ale říkávě, já nevím, od Opavské, Ostravské univerzity, Olomoucké a tak dále, kdybych to všechno probíral, tam je studentů historie, kteří často nevědí, co mají dělat a neby měli práci. Já se, aby nevyštěvali tak. Chce ještě někdo vstoupit s dotazem, poznámkou, komentářem? Neobáváte se nějaké objektivizace, nebo jakým způsobem jste to psali z hlediska vašeho názoru světového? Já vím, že když se psali ty tváře parlamentu, tak já jsem měla taky tyhle ty obavy, protože se to vybralo, že to jsou předsedové, místopředsedové, že jo, a tak dále, a vybralo se to vlastně tímhletím objektivním kritériem a pak vlastně výsledkem byla jako určitý nedostatečné zapálení nebo nedostatečný vztah k tomu, co ve skutečnosti ten člověk dělal, že vlastně ten životopis byl takový objektivizující, ale já nejsem historik, já jsem právě parlamentního institutu. Já teda můžu vymluvit za sebe tak takým tím, že jsem prožil více než polovinu svého života v komunistickém režimu. A já taky. A nemám je rád prostě, jo? Nemám je rád, ale byl jsem si vědom toho, že se to v té mé práci nesmí projevit, jo? Nesmí to tam být zřejmé, tak jsem si dával tedy úzkostlivý pozor na to, abych psal objektivně, až třeba mě manželka, která byla první čtenářkou, říkala, nepřehádějí to s tou příchylností k těm komunistům, tak. Ale snažil jsem se teda opravdu o co nejobjektivnější postup v tom, i když vím, že je to velmi obtížné. Ten slovník pojmenovává to, co ti lidé v těch výrcích dělali, čím se zabývali, co spadalo do jejich gesce. Pokud to bylo EPS, je to pojmenováno. Na druhou stranu ten důraz na to, že si určitý odstup a nepsat to, řekněme, jazykem ideologickým nebo nepromítat do toho osobní přesvědčení a snažit se v
uvozovkách maximální objektivitu, když ta je vždy relativní. V tomto případě značná na jednou stranu. Není to tak, že bychom se díky tomu omezili jenom na nějaký suchý účet funkcí. Jsou to životopisy, které sledují nějaký názorový vývoj a samozřejmě tady postihují i to, co činnost toho konkrétního funkcionáře navázaná. Děkuji. Děkuji všem za to, že jste přišli a ještě jedno poděkování by nemělo zůstat opomenuto mezi námi i nám vidím Marii Terezi Bernardovou, což je redaktorka, která probíhala ta redakční práce, což my jsme si mysleli, že je hrozně chytrý nápad dát to jednomu člověku, aby tu práci dělal jako jeden a že to bude jaksi uceleno v jedných rukách a tak dále. Při dalších rozsáhlých projektech, které ústav také ještě má a dodělává, už to tak dělat nebudeme a neděláme, protože to také hrozí tím, že toho jednoho člověka tím zabalíme a já jsem moc rád, že paní Bernardová to dokázala dotáhnout do konce s těmi editory. Byla to opravdu velmi náročná práce. Dávno jsme si myslili, že už to bude hotové, tak se pořád a pořád něco objevovalo a čistilo se to a trvalo to dlouho. Takže spousta této stěží viditelné práce, prostě to, že tam není chyba, není vidět, ale to je vlastně práce lidí, jako je paní Bernardová. Děkuji všem, kteří se na tom podíleli, děkuji vám, že jste přišli a přijměte krátké pozvání na krátké tedy občerstvení. Děkuji Petrovi za to, že jsme mohli spolupracovat dnes večer tady. Mějte se hezky, na shledanou.